Dobrý večer u středeční sportky. Pokud sledujete právě probíhající olympiádu v Riu a fandíte našim sportovcům, určitě dobře víte, že Jiří Beran reprezentuje Českou republiku v šermu. Celou svoji sportovní kariéru spojil s pražským šermířským oddílem SC Praha. Tento sportovní klub, stejně jako desítky dalších, se zapsal na stránky společného projektu Sazky a Českého olympijského výboru Sport v okolí CZ. Jmenuji se Jiří Beran, jsem z klubu SC Praha, šermu už tady 25 let od samého založení a z tohohle klubu jsem se postupně dokázal vypracovat až na olympijské hry do Ria. Šerm je krásný gentlemanský sport, který v velkém smyslu pro fair play, kde vlastně člověk rozvíjí pohybový smysly, rozvíjí intelektuální smysly, je to výborný doplněk do školy. Není to jenom prostě třeba jednostranná věc, ale je to takový pucle prostě všech různých dovedností. Na stránkách sportokolí.cz náš klub SC Praha figuruje. Já si myslím, že v dnešní době digitálních médií je prostě důležitý se zaměřit právě zrovna na tyhle sociální sítě, na webové stránky, nabízet to těm dětem a přes takovouhle vlastně řekněme propagaci si myslím, že ty děti dostaneme víc do těch tělocvičen a do tomu sportu vůbec obecně. Takže si myslím, že projekty jako je Sport v okolí.cz je hrozně důležitý. Přes tyto stránky k nám se dostalo i členů. Jsme za to rádi a určitě se na všechny od těch nejmenších dětí těšíme. Do Ria odlítám s tím, abych tam zašermoval pro sebe prostě nejlepší výsledek, který můžu. A určitě bych rád prostě, kdyby to vidělo co nejvíc lidí a aby v září se tady otevřely dveře a přišlo spoustu dětí a my tady přivítali třeba i s nějakou olympijskou medailí. Jiří Beran na olympiádě sice skončil, ale pokud jste sledovali jeho klání, určitě mi dáte za pravdu, že by si za své gesto zasloužil minimálně cenu fair play. A my už můžeme začít losovat, před námi je první tah. Férovost je důležitá nejenom ve sportu, ale i v loterii. A tady ve studiu na ní dohlíží státní dozor spolu s notářem. Je 10. srpna a v prvním tahu losujeme následující čísla. 4, 9, 18, 39, 1, 35 a dodatkové číslo je 30. Jdeme na druhý tah. V superjackpotu je 214 milionů 300 tisíc korun. Teď už ale promícháváme všech 49 míčků v osudí a vylosujeme 7 výherních čísel. První z nich je na světě a je to 49. Další 24. 25. 27, 39, 7 a ještě doplníme dodatkové číslo a to 6. Ještě vylosujeme šestimístné číslo šance. Jakmile se vám zadaří a bude se shodovat s vaší sázenkou, můžete se i díky této hře stát milionáři. 293 527. Dnes sice nového milionáře nemáme, ale dobrá zpráva pro příště je, že Super Jackpot opět narostl a je v něm 217 milionů 300 tisíc korun.